A že jsi mě toho mohl ušetřit. Tak přece nemůžeš brát osobně. Jo, já si to beru osobně. Představ si to. Snaživá fotografka okresního formátu. Takhle nějak to tam je napsaný, že jo? Prosila jsem se někoho, aby o tom psal. A prosila jsem se tebe, abys tu výstavu zařizoval. Teď mi křivdíš. No asi jo, asi promiň, křivdím ti, no. Tak jo. Prostě až budu příště něco chtít, já se to zařídím sama. Dobrou noc. Ty nezůstaneš? Ne, nezůstanu, byla bych protivná, to nechci. Tento pořad sledujte na iPrima.cz přes červené tlačítko ve vaší televizi nebo v mobilní aplikaci iPrima.